아니요, 무슨 말? 안와, 무슨 말? 여. 내려오. 밀고 쓰세요. 여. 깜빡이. 박시즈키, 밀고요. 안와. 예, 들어지고. 깔래, 딱히 깔았습니다. To je dobrý. No jo. Chceš to po kafíčko, bych vás prosil, jo. Přední světlo, ano. Na úvod mi dovolte, abych se dopustil jedné myšlenky. No tak nebojte se, nic velkého to nebude. To bych si taky nedovolil. Vím taky, že na nic velkého nejste zvyklí. Tak tedy taková malá česká myšlenka. Lidi jsou dneska na nový lidi strašně hákliví. A opatrní. Ale hlavně hákliví. A zejména opatrní. Především však hákliví. Lidi si totiž potřebují člověka zařadit, aby věděli, jak bude tráva růst. On jim snad ani tak nevadí, když je někdo krysa. Oni hlavně, aby to věděli včas. No tak lepší mrcha, která je odhalená, než dobrák, o kterým se neví, co se z něj vyklube. No on tohle to říkával už i klasik, tím myslím, Karla Jaromíra. Erbena. Pochopitelně. Však lépe v mylné naději sníti před sebou čirou temnotu, nežli budoucnost odhaliti strašlivou poznatí jistotu. Pardon, promiňte, teď vidím, že to myslel klasik úplně opačně. No tak tady vidíte, že už se člověk nemůže opřít ani o klasika. No. No a tahle ta myšlenka se právě váže k příběhu, kterýho jsem byl svědkem, když jsem podruhý navštívil Mildovu okresní metropoli. Mezi námi byl jsem tam proto, protože mi Milda slíbil obstarat pár poškozených panelů na garáž. Má tam totiž nějakého známého šoféra, který je pro mě za pár pětek ochotně poškodí. No tak to už vlastně všechno víte a můžeme začít s vlastním příběhem. Dovolte mi, abych, jak říkáme my estrádní umělci, vycepovan na Stanislavským, abych se převtělil do postavy Mildy Vaculíka. Žralok z zuby. Má jako nože! A z těch zubů čiší strach. Meký mestr. Ach můj bože, kdo dokáže, že je vrah. Na nábřeží řeky Temže leckdo život dokonal. Mor tam nebyl. Víme jen, že Meký mesl blízko stál, jednou zmizel chudák majer, jindy boháč, Miller zas Meký s hůlkou jako frajer obcházel tam onen čas. Hůlka na procházku a v té hůlce nůž je skryt. Meký mesl vyhrál sásku. Infarktní atmosféra, všechno je pod jednou pěnou. Nic mu nelze dosvědčit. Taková reorganizace, to je proti tomu úplná pastířská idyla. Ona vůbec reorganizace už dneska nemůže vůbec nikoho očím, aby ta nám rozhád. Jednou změnil požár v Soho. Půl noc temnou. Není jas. Ale máme novýho ředitela. Podezřelí bylo mnoho. Ale Meký zmizel včas. Myslíte tady, hospodě, tady ten šizum, ten nás čeká všecky, ve fabrice se to položilo. Jindy zase mladá žena, nic netuší, a jde spát. Starý vyletěl jak kosmický těleso, a jak byl opatrný. Probudí se, zneuctěna,
Ten jako sekretářku měl musí, jo. Meký však nechce znát žralok z zuby. Nikým nepil májak v nože, s nikým nekamarádil a z těch zubů i kafe si nosil svoje čiší strach a do fabriky jezdil na kole Meký metr. Ach můj bože, a přece je venku, kdo dokáže, kde je vrah. Na ně podívejte. Smějou se, baví se. Nikdo po starým ředitelovi ani nevzdechne. A ještě včera to byla první osoba ve městě. Protože my všichni, i my tady z kapely, my všichni jsme zaměstnaní v té jediné fabrice, co tu máme. A víte, za co sundali? Za maličkost, za hloupost, za titěrnost. Podepsal nějaký papíry, co neměl. No tak šlo o pitomých pár milionů korun. Co pak on to mohl vědět, on tomu přeci vůbec nerozuměl. Ale to byla chyba těch pod ním, měli na něj dohlídnout a nemuselo se to stát. Je, ten tady sám mohl obstát ještě kolik let. Teď zase stanem nějakýho novýho, který tomu bude trošku rozumět a jsme na hrnc. Jak to přece je lepší, když tomu rozumí, ne? Dětino, aby tomu rozuměl dokonale, takovýho nám sem nedají, na to nepotřebujeme někoho zvenku, na to máme tady svých dost. My zase dostanem nějakýho takovýho, který tomu bude rozumět trochu a to jsou ty nejhorší. To jsou právě ty nejhorší. Ty myslíš, že do toho musí mluvit, že musí předstírat, že tomu rozumí úplně a jde to o desítích pěti. Tady se dokonce rozšířil názor, že by bylo nejlepší najít si vedení, kterému by se postavila ředitelská budova. Byly tam 3, 4, 6, 3 nějaký úřednictva a sekretářky. Oni by se tam jenom radili a rozhodovali a všechno počtu a všechny telefony. Od nich by ve fabrice bral jeden, který by to dál nepustil. No a ten by měl nejvyšší plat a ještě by to přišlo podnik na daleko menší peníze. Než je to teď. No my bychom se jenom sešli na 1. máje v průvodu a oni by šli pod transparentem, který by říkal, jak dobře jsme splnili plán. A že bychom ho splnili, na to můžete vzít jet. No a všichni. Všichni bychom se měli hrozně rádi a mezi námi by opravdu nebylo toho nejmenšího. Marko, co vás chce ta naše sex bomba? Jestli mi řekne, že chce zpívat árii z Libuše, tak to teda pro mě nebude. Vůbec nic divnýho. Ten novej už je tady. Co říkáš? Ten novej už je tady. A sakra. A hned vlítnul do podniku. No a to se ani po cestě nepopláchnu. Vůbec neříká, že pro první čas bude přespávat v továrně. A toho budou na noc zamíkat do trezoru, ne? Já nevím, ale volal muž, že sem přijede na večeři. No jen ať přijede, alespoň pozde, jak je tvrdý chlebíček poctivých umělců. No moment, ty chceš říct, že přijede i ten nový direktor? No právě. Pro Kristovy rány, a co tady bude dělat? Já nevím, říkal prý, že to chce všecko poznat, nebo co? Jo, on jde mezi lid. No a to je teďko moda, nebo nařízení, nebo... Ty, Mildo, můžeme tam teďka hodit to naše secvičení. A teďko ne, až jindy, teďko na to není čas. Kdy jindy? Až jindy, no tak teď se dějou velký věci. Tady se porád dějou velký věci, ale někomu na mozku. To je fakt. Co pak se stalo, že nehrajeme? Diskutujeme o umění přece. Pane šéf. No co je? Přijde sem ten nový ředitel podniku. Jsem teď večer? Každou chvíli tu má bejt. No co má bejt? Půjdeme k němu jako ke každému jinému. A prosil bych tu hudbu, hosti už jsou netrpěliví. Oho. No samozřejmě. Samozřejmě budeme hrát to, co jindy, jo? Proč by u něj měl být nějaký rozdíl? No nás přeci nějaký ředitel nemůže rozházet, že jo? Tak hoši, jedeme, jedeme. Dojedeme. No Tomáši, jak jste říkali, že máte se cvičen, co jste chtěli? Co? No. A co ten ředitel? No co ředitel? Ať si poslechne, jak to tady stíráme, jo? No to je ono, Mildo, to je ono. No jo. Tak já vás hezky uvedu, buďte bez starostí. Abych byl hodnej a s citem. Tak pěkně, jo. Mě to budete učit, nechte to na mě, buďte bez starostí. No.
vážení a milí, dva členové našeho orchestru sobě objevili talent ke zpěvu. No tak taková věc přirozeně přijde v mládí na každýho. Já sám osobně už to na sobě netrpělivě očekávám každým dnem. No, a tak jim dáme příležitost na mikrofon, ať naši solisté dělají, co můžou. U dva. Mildo, do smrti dobrý. A jestli jsme ti někdy něco, tak... Svěbej velkorysí, doba to chce, doba to žádá, doba to potřebuje. Tu krásu nelze popsat slovy. Je to královna ze Sáby. Kdybych byl borec Morušovi, byla by samé hedvábí. Že mě to nenapadlo už dávno, těm největším buřičům je třeba dát dělat takovou věc, na kterou nestačí a změknou jak beránci. Když mi dá pokyn, skočím z věže, bez rozpaku a na chodí. Vypadá krásně se svěže, proč bych to pro ní nepodnik? Mají, na podej profitra, jen tak dále. Kdybych se aspoň vyznal v něčem, co by mi mohlo lichotit, být dejme tomu potápěčem. No. A dáti se s ní vyfotit. No takhle už to přeci dělá leta letoucí každý moudrý šéf čehokoliv, to je daleko jistější, než někoho nachytat na fešnou sekretářku. Haló. Pojďte sem. Pojďte sem. Řekněte výčepnímu, ať vytáhne to víno, co jsme schovávali, jo? To je šéf. A kuchař, ať připraví tu kejtu, co byla stranou. Ten rošťák. A ten francouzský koňák, kdyby náhodou byl stavěný na tvrdý, jo? Ano, pane šéf. A to chce pohyb. Jo, jen co roznesu ty limonády, já jsem... To počká, žecká nešťastná, to počká, co pak nechápete? No, tak co je? Nám dělá hezky. Ten sviňáček, ten zvrhlík. A já něuma mu na to znova a znova skočím. Ten renegát. Co je, stalo se něco? Je to tak špatný? Ne, hoši, jestli je to fajn, ne. Jen tak dál, jen. Zkrátka a dobře, bez váhání, všechno bych pro ní udělal. Jen kdyby neměla to vzání, abych si ji vzal. Mě na tom nejvíc naštalo je to, že on neuznává jediný a základní pravidlo všech nás středních kádrů, a to pravidlo zní žít a nechat žít. Poté, kdyby si každý střední kádr řekl, že půjde takhle druhýmu pokroku jako on, tak vám zaručuju, že by to byla úplná Bílá hora a nenašli by se ani těch 300 moravských pán. Mohu pro ní stavět hrady, sbírat mince, trpět hlady, složit písek, rozbít atom. Ona ale trvá na to. Vavich! A pozdě tady to, abych a budu ještě chvíli honit, to můžu leco zařídit. Vavich! Přece tam nedáte tyhle ty příbory. Mohla být druhá Mata Hari, co se konspirace týče.
Co je, co je? No co je, vyjeli! Volal mu, že už vyjeli, on sám zůstane v továrně až do rána, takovej je tam kalup. Ale vyjeli, vyjeli, o to není, ale co on je zač, že jo? Ohromnej fešák. A to se tě netýká, měli spíš o to, jakýho on je pohlaví, o to... To, jakýho je pohlaví, já ti nerozumím. Ale jde teď umyslet na frivolity, jestli je nemluvá, nebo veselý, zabejčilej, nebo jako já, že jo? Ty jako ty? No, žoviál, no. Kde pak žoviál, energický, jen přijel, už to lítalo. A jej. Ty Mildo, já mám šíleně ráda energický. Já taky, ale v televizi. V životě jsem spíš pro ty váhavý střelce, abych mohl včas uhnout. Je tady, je tady. Co se děje? Už přijel. Je zde? Je zde. Uavich, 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 uavich. Všichni připravit toho houpacího sajdla, co jsme dělali ke dní žen, a jak kejvnu, virbl a za mnou. Pasem. Už. La, la, la. Dovolte. La, la, la. Dovolte, aby dnešního večera přivítal mezi námi hostelně vzácného, někoho, koho už dlouho očekáváme a do nás má radostně vytáhnout ze situace, do níž se dostal náš podnik. Dovolte, abych mezi námi přivítal nového ředitele soudruha. Jak se jmenuje? Nevím. Nového ředitele a soudruha. To jistě. Vítám mezi námi jménem celého našeho uměleckého kolektivu a přeju mu, aby se mezi námi tak líbilo, jako se nám líbí mezi ním. Zpívej slova. Mám tě rád, Auf Wiedersehen. Co blbneš, to vypadá, jako když už se s ním loučíš. To tam tak je. Ale ty se ještě ani nemohzál. Člověk už se nemůže spolehnout ani na tu písničku a Sajdl býval přeci takovej budovatelský. Děkuji vám za přivítání, ale byl bych hrozně nerad, kdybyste se kvůli mě rušili ve své zábavě. Já se totiž bavím stejně tak rád jako vy. Tak hrajte, tancujte a zpívejte. Děkuji, sodružiteli. Děkujem, děkujem. No. Tobě se to hezky řekne. Hrajte, zpívejte, tancujte, ale... Ale co, aby to bylo veselý a přitom v linii, aby to mělo břink, přitom se to neotrhovalo od velikých úkolů, co nás očekávají, aby to bylo od srdce a přitom na výši doby rukot. Mildo, já zaspívám Orion, co říkáš? Počkej. Mildo, Orion. Holka, to je nápad, to je nápad. Já to uvedu přes kosmonauty. No. Libuško,
Tobě to začíná politicky myslet. Ty se budeš ještě divit. Radši ne, radši. Vážení a milí, oči nás všech se upírají k hvězdnému nebi, aby na něm spatřili nový a nový kosmický koráb. Dnes vás ovšem na hvězdnou dráhu místo Valentiny Tereškové uvede naše zpěvačka Libuše Borovičková. Lajko, pojď na odpalovací lampu. No. Naše Libuška vás, milí přátelé, uvede do beztížného stavu. No tak já vím, že tak mistrovsky, jako od Vladimíra Dvořáka to nebylo, ovšem nesmíte zapomínat, že já taky nemám po ruce tolik starých anekdot, co mývá on. Decentně. Orion, chladný Orion, ten hvězdný lovec, ach, tak jste milý. Orion, krásný Orion, ať si mě k sobě vezme na chvíli. Mám chuť se vznášet, vznášet nad zemí. Du, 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 du. A pustit toužím klidné zázemí, kde už předem všechno známo. Krásný Orion, tak se mi zdá, že si mě nevšímá. Milený, jsi tak vzdálený. Staroků světelných je dál. Budeš stoupit si tamhle u toho stolu a budeš poslouchat, co říká ten nový direktor. Ale Mildo, ty vždycky pomůžeš. Dobrou noc, mě má někdo. Budeš taková seismografická stanice a já podle toho poznám, jaký bude počasí. Ten dneska u umělců to nejdůležitější, vědět, odkud to fouká, a jestli nám po té oblivě zase náhodou nepřituhlo. Tak já jdu. Počkej, počkej. To hlášení pošliš tadyhle štafetou Lojzovi, ten to hodí mě. A já to tady budu zpracovávat. Už. Ten hvězdný lovec, ach, tak jste bylý. Člověk ještě dneska musí zjistit, co on je zač, aby viděl, jaký zítra uvařit v závodce. Ať si mě k sobě vezme. Jo, všechno souvisí se vším, to je takzvaná dialektika francouzská. Mám chuť se vznášet, vznášet nad zemí. Du, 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 du. Odpustit toužím. To je tady často taková zábava? Zemí, kde už předem všechno známo. Řek, to je tady často taková zábava. Řek, to je tady často taková zábava. Tak se mi zdá, že si mě nevšímá. To je tady takhle celý večer? Staroků světelník je nám, než starší. To je tady takhle celý večer a takhle mávnul rukou. Řek, to je tady takhle celý večer a takhle mávnul rukou. Jak mávnul? Takhle. Dobrou takhle? Noc mě má někdo rád. Když to bylo takhle, takhle dobrý. Hlavně, aby to nebylo takhle, až to jí bylo na to. Máš ty, ale mám mě rád. Zřejmě něco ostřejšího, ale pozor. Přitom se neukvapit. Woody 28. Woody 28. 28 Woody. K tanci, jak poslechováme, nyní zase zahrajeme a zaspíváme píseň o zdvořilém kovbojovi, která svědčí o tom, že potíže v zemědělství nemáme jenom my u nás, ale i v dalekém Texasu. Ovšem, tam jsou to přirozeně potíže nepřekonatelné, kdežto u nás jsou úplně k smíchu. Mildo, úplně stuhnul. Stuhnul, to vidím, to mi nemusíte hlásit, blbouni. No tak. Tak pomalejc, pomalejc. A spíš jako častušku. Co? Jako to ten nesmysl, prosím. Častušku. Tam to se dá hrát, jedem, jedem.
sotva dostal stádo krav, tak jak to žádal dobrý mrav. On u každé se zastavil a slušně se jí představil. Já jsem Budy a dnešním dnem víno jsem ustanoven, jsem tady pastevcem. La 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 vám, jako s mlékem jen. La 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 Pořád zývá. Pořád zývá. Arbot přeci není vodkojený na Big Beatu. To kluci přeci utáháme jednoho hospodářského činitele, ne? To mléko, které skutečně se ve vás tvoří bezděčně. Věřte si tomu, nebo ne, lidem to chutná výtečně. Neřekl jim ale, co hlavní je, čím více mléka, tím má vyšší prémie. Dobře, Mildo. Co to je? Když ty si to moc bereš. To mám rád ty okolky právě teďko, tak co je? On zývá, kouká po ženské. Pro Kristovi rány, co budeme dělat? Já už vím, co já ho potrestám. Zavolíte Líbu a jde po ní tancovat. Ona ta dřímota přejde. A jsem měl omluvit. Prosím pěkně, ne. Ne, ne, soudruzí tady, to ne. Ne, já jsem se chtěl omluvit.
Já to tě soudro vzítali. Ne, to ne, to já bych měl. To ne, to ne. Poděkovat, myslím. To ne, jo. To já totiž, když něco dělám, tak to rád dělám pořádně. To ne. Ne, to jo. No tak, když se baví, tak se baví, tak když dělat, tak dělat. Pochopitelně. Tak 10 lahví červeného, ne? Tak na účet podniku, prosím. Nejdřív je doneste, a pak se budeme bavit o to, na čí futro to napíšte. Samozřejmě. Soudrožiteli, do mě. To smetám. Takže? Tady. Co se stalo? Chce 10 flašek červeného vína. 10 flašek? A na koho to máme napsat, aby nám neřekli, že na to nemají fondy? Jo, to jsem se taky ptal, vůbec se mnou nebavil. 10 flašek? Je to doopravdy ředitel? Co je? A na centrálu. Na mě slzinka, tak tady je. Na. Výborně. Děkuji. Tak. Já jsem znal hoši jednoho potentáta, který před 2 lety nechal mýho kamaráda za písničku Život je pro mě obnošená vesta popotahovat před závodní výbor. Ne. Opravdu, on nebyl zlej, on si jenom bál, že ho přitom někdo viděl a že by měl z toho popotahování, že nezasáh, když se ta dotyčná písnička zpívala. Aha, vidíš, Bildo, vidíš, to je... Takže tyhle ty opatrný lidi, ty já mám vůbec nejradši, rozumíte? Jak to? A paletík, tam se jich vejde spousta. Já když dovolíte, já bych vám... A paletík. Ach, hoří. Joku. Já jsem... Pěknej trik. Já jsem totiž přišel dneska ráno sem k vám do fabriky. Na dvoře tam stojí taková ohromná mašina. Takový monstrum, jak stodola je to, já nevím, jestli o tom víte. Ano, ano. No, tam se, co to je. Říkají, jo, to prosím, to je ze zahraničí. Stálo to spoustu tvrdých peněz. A proč to neběží? No to prosím, to by se muselo nejdřív dát jako do provozu. Já říkám, proč se to nedá do provozu? No to by se prosím muselo zkoušet. Tak proč se to neskouší? To by se prosím muselo dlouho zabíhat. A proč se to teda nezabíhá? To by se prosím muselo dát pod proud. Tak, moment, tak proč se to teda prosím vás nedá pod proud? No jo, ale co prosím, kdyby se tomu něco stalo, to by pak bylo na nás, na někoho, že jsme to rozbili. Já vím, to je v našem provozu, ta, my tomu říkáme kybernetická kočička. Kočička, hezký název. Ta kybernetická kočička tam stojí půl roku a ještě nechytila ani jednu myš. Ale tomu nikdo od nás. No, já jsem jim říkal, podívejte se, hoši, já mám hrozně nerad. Pardon, vy nemáte nerad. Já mám hrozně nerad, když někdo zahálí, to je taková ředitelská natura. Dejte tý kočičce kapky, ať se rozběhne. To je hezký. A to bylo všem řeči, že jo? Vymlouvání. No, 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 a vysvětlování, že na to nejsou fondy. U nás, soudruzi, u nás. Ano, ano. A co prý by se přihodilo, kdyby se to skutečně rozbilo, že by přijeli komise z ministerstva, kontroly z ministerstva, inspekce z ministerstva. Snad, že by nemuseli svolat valný shromáždění OSN. No, ale... Museli. No, a tak jak to dopadlo, soudruziteli? No, jak by to dopadlo, já jsem přece ředitel. A kde je víc? No právě! Kdo je víc, tak co oni chudáci můžou dělat, že? A, no. Tak, to je hezké! No jo, to je výborné! Ne, mě to teď taky došlo. To je ta hlava moje. A tak, já tomu mám rozumět tak, že se to jako konečně zapojí, soudruhy. Ale vůbec ne. A tak jak teda? Že už se to zapojilo. Vážně? Ačkoliv těch bázlivých a opatrných myší tam máte víc než dost. Tam jsou nejen myši, tam jsou i potkani. To jsem viděl na první potkání, že jsou tam potkani. A potkal potkan, potkaná! Potkaná! Pod kamerem! To nový. No, nic tomu neudělám, neboj. Čest pro nás. Umí! Takovou tady dlouho nebudeš. Myslíte? Jestli ono to nejdáš z Prahy. Kočka, kočku.
Tak co tady? Bavíme se nebo pracujeme? Prosím, abyste nám je nekřičili. Já tomu nerozumím, člověk, já tomu vůbec nerozumím. Neposlouchal jsi rádio? Proč? No ne, jestli něco nehlásili. Co jestli nehlásili? Jestli něco nehlásili, nějaký nařízení pro vedoucí činitele, že mají být odvážní, nebo já nevím co, no, já nevím. Měli něco hlásit, prosím tě. No, to co pak to nevidíš, to pak to neslyšíš, tak minutu. No a co? No. Už je prostě takovej. Usmálo se na nás štěstí, tak buď rád a pojď. No jo, tobě. No to není, ona ať třeba chodí po štěrech, ale co mám jako šéf dělat já? Co já? Co já? Ty dvě kočky potkali pod kamenem, dva potkany. A ty dvě kočky potkali pod kamenem, dva potkany. Kočky na ně skočily, zbaštili je za chvíli. A kočky na ně skočily, zbaštili je za chvíli. Výborně! Ano, jsem přišel. Výborně. Na to by mohlo jít do televize. Dovolte, snad to můžu říct jako hudební expert, ne? Vy jste to myslel vážně, soudruzi? Samozřejmě, já tak vidím, jo. Já nebudu. S tou mašinou, soudruzi. A co vážně? Že jste jako zapnuli, soudruzi řediteli. Prosím tě, neříkej mi, soudruzi řediteli, já jsem Josef nebo Pepík a tykáme si přes. Jo, ale soudruzi řediteli to... Josefe nebo Pepo? Ale... No, tak dej pas, když tady soudruzi řediteli. Vážně zapnutá. Vážně, čestný pionýrský. Vážně. Tak to tam ale musí mít. Proč, majstre? To mám. Nic se neboj, všecko bude v naprostém pořádku. A co když nebude? Kdo se bojí, nesmí do lesa. Sjedl kočky k večeři a pak usnul pod keři. A sjedl kočky k večeři a pak usnul pod keři. Tou dobou však náhodou jeli tudy čtyři páni. A tak co tomu říkáš? Že byste si z něj měli vzít příklad. No a ty myslíš, že to je doopravdy? Jenže na to máte moc rozklepaný zažívání, víš? Jak to dovol, kdo my? Ty a náš starý, vy byste se při prvním pokusu v okuráž museli dát převinout. Co mě s ním strká do jednoho pytle? Já budu odvážný hrozně rád, ale musí mě kdo zaručit, že se to neobrátí, jo? Prosím vás, nehněvejte se na mě, že jsem na vás křiknul. Já to tak nemyslel. Jen klidně pracujte. A kdyby vás někdo chtěl šikanovat, tak mě to řekněte. Já si to s ním vyřídím. Mildo, já bych tě chtěl o něco poprosit. No tak co potřebuješ, ládičku, ven s tím, no tak. Mildo, já tě o to musím prosit. No a co se tak žiníruješ, no tak se kolem toho chodíš jako kolem horkýho pyré. Mildo, já musím okamžitě běžet do fabriky. Já víš, že nemám tyhle ty opatrníky rád. Mildo, a co tam? Já tam musím běžet, oni zapnuli tu mašinu. Ale... Ládičku, nervy! No nezlob se na mě, já vím, že jsem takový pázlivej, no. No tak, já vím, všichni nemůžeme být ranaři, že jo? Můžu. Tak si běž pořád. Děkuji. Představte si, soudruhu řediteli!
tak představ si, představ si Pepčo. Přišel, no. Že představ si, je to hamba, že se musím s tím svěřit, ale já jsem rozestavil hlídky, no, to jo. Aby dávali pozor na každý tvé slovo, na každý tvůj pohyb, na každý tvé zdívnutí, to je hamba, víte to. A ty hlídky mě oznamovali, co a jak, a já teprve podle toho zařizoval, co se bude zpívat, to je hamba. To je strašná hamba, ale proč jste to dělali? No tak, protože jsme se klepali jako ratlíci, protože jsme byli takový podělávky, třásli jsme se, Pepčo, před vším na světě, no, já jsem se bál třeba tadyhle Mirka, že jo, tuhle Rudla se bál mě, je to pravda Rudla, bál jsi se Rudla? On nepřitaká Rudla, on nepřitaká, no, tak jsem se bál, no. Musíš takat Rudla. To je pravda. No prostě... No prostě dneškem to skončilo. A definitivně! Moment, a tak se na to napijeme! Tak, ať žijou děti našich rodičů, ovšem jedině v tom případě, že se nebudou klepat před každým větřičkom korejzofoukou. Výborně! Ať žije Zída! Ať žije Zída! A je Zída! A chyba nám vyhnala! Jevtiška jedoucí do kláštera do jídelního vozu kráčela, tu na ní nenadále vyskočí mladiství průvočí. A Mildo, Mildo, ty to tancuješ teda, jak když chceš ze sebe něco setřepat. Twist ten twist, a nebo vystu, twist ten twist, všichni teď tancují. Pane Vršník, musíte to taky zkusit. Nic to nestojí, je to zadarmo, ale hrozně zdravý. No vidíte! Twist and twist! Nauč se twistu! Twist and twist! Zítra nebo vystu! Twist and twist! Všichni teď tancují! Tak řekni, co chceš říct hezky na mikrofon. Ta mašina se spálila! Úplně schořela. Ještě nevíme proč. Co jste tam prosím tě dělali? No, my nic, my jen koukali, jak to... Koukali a já budu mít teď na krku celý ministerstvo, že jo? Jinak si přijedou. My si je tady podáme. Teď si prosím vás nikoho nepodávejte. Pepičku, Pepičku, a znáš tuhle? Jeden pán z Kentucky, když k doktorovi šel, měl nervy na cucky a uzdravit se chtěl. Doktor ho proklepal a tak mu pověděl. Pardon. No, je to tady nějaký moc veselý, že jo? No, podívej, Pepo, nic si z toho nedělej. Když budeš potřebovat, tak my tady za tebou stojíme jako jeden muž, že jo? Jsme tady jedno zlitej kolektiv, že jo? No. Lepší by snad bylo, kdyby tady každý konal svou povinnost. No dovol. Co to povídáš? Přeci ho nechceš strašit. S vámi se o tom tady teď
soudrou nemůžu bavit. No moment! Co by jsi se nebavil? Ty se s náma o tom musíš bavit, že jo? My už taky přece nejsme žádný cucáci. My nejsme žádný podělávky, ne? Rozumíš? Teda, Mildo, pěkně ho cvaknul. Je to normální myš. Na to bude vzpomínat. Aspoň si nebude myslet, že se necháme opít rohlíkem, víš. Oplacávali mě jak hokejovýho brankáře, který podržel manšaft v nejtěžší chvíli. Prvně byla celá kapela moje. Prvně za celý ty dlouhý léta, co jí vedu. A co mě tak oplacávali a říkali řeči, slyšel jsem za sebou šéfa, jak přikazuje servírce. Tak už bylo dost té zábavy. A teď se dáme zase do práce, jo? Ale to chce pohyb! Jak vidno, šéf první poznal, že je všecko zase ve starých kolích. Mně se najednou zmocnil strach a hrůza. A čím víc mě oplacávali, i mě bylo hůř. Mildo, byl jsi ohromnej. Fakt. O tom nemluvte. Fakt. Děkuju ti, Mildo. Ale hlouposti. A ti to nezapomeň. No nevážně, Mildo, bylo to veliký a to ti nikdo neveme. Hele, a kdyby ti chtěl ve fabrice dělat nohy, jak jí chtěl, tak my... A ty myslíš, že z toho něco bude? No to teda určitě. Ale neboj. No moment. Počkej, tyhle ty myši jsou šíleně mstivý. Ježíši, počkej. Co je? Co se mu stalo? To je od vás. Asi ho šel ještě dorazit. Pardon. Tak ten kabát. Šatna! Tak ten kabát! Pardon. Ten kabát! Ten. Já bych vám ovšem ještě rád soudruží. Až jindy. No tak, já vám musím ještě něco... Teď nemám čas. S Bohem. Chtěl jsi to uhladit, co? Já? No dovol. Jak říkal dědeček, známe svý papundekli. Představ si, Rudla. Já vím. Nic nevíš. Představ si, že jsem si mohl o sobě jednou, jedinkrát v životě myslet něco velikýho a takhle si to zkazím. Já za tebou běžel, aby ses mu neomlouval. A už jsem tě nestihl. No jo. Je. Stejně mě odkop. Já vůl za ním les. Jednou, jedinkrát jsem si mohl o sobě myslet, že jsem hrdina. Ale kapela si to o tobě myslí, Mildo. A to je důležitý. Myslíš, že jo? Určitě. A ty jim nic neřekneš? Když nebudeš chtít, tak neřeknu. Končí všecky malý český vzpoury.
Mildo. Tak... Tvoji oblíbenou, ano? Monasera, signorina, monasera. Nezlobte se, že to tady bylo dneska takový smutný. Chtěl bych být s vámi opět v Napoli. Máte si to aspoň pro život mravní naučení. Monasera, signorina, monasera. Že lidi poznáte teprve, když nastane průšvih. Zpívat vám písně lásky v šeru gondoli. Dokud je všechno v pořádku, tak se to upije a zpívá. Vykládá anekdoty. Oplacává holky a když je průšvih, tak nechá z každý debaty dělat zápis. Pod závojem hvězd za měsíčního svitu ponesou nás hebké vlny štěstí vstříc. Vím, že nebudou mi stačit slova díků, mnoho možná bude v nich otazníků. Vždyť i ten nejhlubší ze srdce jdoucích citů. Mě tohleto nikdo vykládat nemusí, já už pracuji léta na kulturní frontě. Monasera, signorina, patří vám. Monasera, signorina, patří vám.